jeden z největších úspěchů lidstva. Myslím, že nejpodnětnější pohled v životě byl ten na Zemi od měsíce. Nenechte si ujít příběh prvního přistání astronautů na měsíci. Cítili jsme na sobě tíhu celého světa a věděli, že nás lidé na celém světě sledují. Vyprávěný klíčovými postavami této mise. Nikdo nevěděl, co řekne a nemohl to říct lépe. Je to jeden malý kluček pro člověka. Den, kdy jsme se prošli po měsíci. V úterý ve 22.10 na CS Mystery.